čest, štědrost, laskavost, oddanost a bohabojnost. Vlastnosti, pro které byl ještě před pár staletími rytíř, pro své současníky prototypem hrdiny. Dnes? Nepoctivost, bezcitnost, lhostejnost a věrolomnost. Vlastnosti tolik typické pro ty, co hýbou davem. Mohl by dnes být vzorem pro naši společnost hrdina našeho příběhu? Rozhlédněte se okolo sebe. A mezi tím vám odvyprávíme příběh o odvaze, víře a oddanosti. Člověk hledá spásu v gestu, v malicherném přesvědčení, které nikoho a nic nezmění. Možná, že opět potřebujeme člověka. Člověka čistého, čestného a silného, aby pohnul davem.